Bude to mít zdokumentovaný. Chápeš? Ahoj, kámo, kámo. Nevím. Kolotoč. Moment, jo, dobrý. Ale mě to zkosilo. Tak se drž. No moc se nepředváděj. Ježiši. A tak. Chce to bojím šáhnout. A co děláš? Vyšpinavá. No, teď tu mám bublinky kvůli tobě. Já ne! Tak. A teď kde jsou ostatní?